Včera skončil Mezinárodní týden tmavé oblohy. Opakuje se pravidelně od roku 2003 a má jasné poslání: zvýšit povědomí o negativních dopadech světelného znečištění. O víkendu se do částečné tmy proto ponořilo Brno, kde zhaslo přes 40 000 lamp veřejného osvětlení. Výsledek experimentu teď hodnotí vědci, jak výrazně ovlivňuje světelný smog naše zdraví a jaká rizika přináší přemíra takzvaného modrého světla. To už je téma pro muže, který se ne náhodou označuje jako světlonož. Ve studiu vítám světelného experta Hinka Medřického. Dobré ráno vám přeji. Dobré ráno všem. Vy jste přišel do studia a první, co jste udělal, začal jste tady mířit na naše světla. Tak co jste zjistil? No, je to docela dobré. Jo? Protože ten budící pík, který tady máte v modré, tak on se posunul do 460 nanometrů, takže už to minulo tu harmful blue light oblast, která je 415 až 455, takže máte to mnohem lepší, než jsem čekal. Takže vliv na moje zdraví to nebude mít tak razantní. Ano, je to opravdu dobré. Kdybychom se tedy podrobněji věnovali právě modrému světlu, co si pod ním konkrétně mají lidé představit a z toho dlouhodobého hlediska, jaký vliv skutečně na naše zdraví může mít? Ono to není jenom ta modrá, ta monochromatická, která tady svítí kolem nás, ale je to modrá součást bílého světla, protože každé bílé světlo obsahuje modrou, zelenou, červenou a pokud je bílé neutrální, tak je to vyrovnané. Tady to trošku je do modra, protože nám sem přichází ty monochromatické barvy, ale v bílém světlo je to vyrovnané. A ta modrá část je vlastně nejnebezpečnější, protože ona v přírodě byla vždycky vyrovnaná a v těch umělých zdrojích takhle vyčuhuje ta koncentrovaná energie by tam neměla být a hlavně po západu slunce nebo těsně předtím, než sluníčko zapadá, tak všichni vlastně vidíme tu kouli už jako oranžovou. A vlastně potom svítil oheň a pak už byla vždycky tma. A ta tma už dneska není a dostává se do tmy světlo, které tam nikdy nebylo a ten modrý signál je vlastně pro organismy, že je den. Takže nejenom my lidé, my si to dovedeme nějak vysvětlit, že to jsou lampy veřejného osvětlení a že je tady máme pro bezpečnost. Ale zvířatům to nevysvětlíme, že těch 1,3 v Brně zhasly 40 000, ale v České republice je 1,3 milionu svítidel, které energeticky i spektrálně, tam, kde třeba hmyz lítá, tak tam jsou desítky tisíc luxů a přináší jim to informaci, že je den. Z toho logicky vyplývá, že to musí ovlivňovat i kvalitu našeho spánku. Tak jak moc jsme vlastně tím modrým světlem v domácnostech zamořeni? A chápu, že je to velmi obsáhlé téma, ale nějaký stručný návod, co dělat před spánkem a naopak čemu se vyhnout? Je to jednoduché, chovat se tak, jako by svítilo slunce venku, ale ne každý den, ale 1. června. Protože my už se neřídíme tím sluncem, jako jsme se řídili dřív, když jsme ještě byli závislí na pouze slunci, máme umělé zdroje, takže my si můžeme rozsvítit světlo i po západu slunce, především v zimě. Ale 1. června je takový referenční den, už brzy to bude, a měli bychom sledovat, jak svítí slunce a tak potom svítit i doma. To znamená těsně přes den, celý den, od rána, bílé jasné světlo, především když jsou dneska děti na distanční výuce nebo lidé na home officech, tak bílé jasné světlo, ideálně od slunce, to znamená sednout si k oknu, večer už teple bílé světlo do úrovně očí a nebo 90 minut předtím, než si chceme jít lehnout, tak už se připravovat oranžové světlo pod úrovní očí a hlavně na displeje dát softwarové filtry nebo si nasadit červené brýle. Oranžové nestačí, musí být červené. Mimochodem, ty červené brýle vy nosíte poměrně často, to je nějaký váš vynález, anebo se to dá někde sehnat? To se dá koupit úplně běžně, běžně se to dá koupit, ale musí být právě změřené tím spektrometrem, protože jsme zjistili, že na trhu je spoustu výrobků, které se deklarují jako blue blocking glasses a přitom modrou propouštějí. Takže není to úplně tak jednoduché, ale když jsou červené, tak je tak 90%, že to bude fungovat. K tomu 1. červnu to tedy znamená, že v ten den ideálně si asi odpojit přípoj elektriky, abychom měli jistotu, že v žádném případě nezapneme večer světlo. Ne, tak kdo má mozek v hlavě, tak to pochopí, jak svítí sluníčko. Po té praktické stránce, když tedy někdo vstává třeba velmi brzy, jako my tady v ranní show, to znamená klidně i před 4:00 ráno, tak co doporučujete, kdy naposledy se koukat do počítače, do televize, do mobilu? 9,5 hodin předtím, než chcete vstávat. Aby váš spánek byl kvalitní, tak potřebujete 8 hodin a
k 8 hodinám se musí přičíst ještě 1,5 hodiny příprava. Takže 9,5 hodiny předtím, než chcete vstát. To znamená 18:30, pokud počítám Tak, správně. 18:30, ale dělat to pravidelně, protože jinak dochází k takzvanému sociálnímu jetlagu, že aniž byste opustila časové pásmo, tak když budete vstávat o víkendu jinak a v týdnu jinak, musíte potom vstávat pořád stejně. Tak já to zkusím tady navrhnout kolegům, že prostě v 18:30 přestávám komunikovat a že se uvidíme až ráno. Nevím, co mi na to řeknou. Mimochodem, já jsem si tady přinesla takovou na ukázku žárovku, kterou jsem včera hledala docela pracně doma, protože by mě osobně zajímalo, čím se řídit, když si vybíráme žárovky na obalech. Jaké údaje jsou vlastně pro nás důležité? Je to ta teplota chromatičnosti. Tady takhle. Možná vzít. Ano, děkuji. Tady jsou lumeny, těm nikdo nerozumí, ale řekněme 60 žárovka měla 710 lumenů. Takže tady je 600 lumenů, takže to bude přibližně jako 60 stará žárovka. A potom je hrozně důležitá ta teplota chromatičnosti. Tady je 3000 velké K, to jsou kelviny. A dílek Kelvina je jako Celsia, ale je to posunuto o 273 stupňů. Takže čím nižší teplota, tím je to žlutější. To znamená, jsou i třeba 1800 Kelvina, což je taková krásná oranžová jako oheň. No tam je napsáno teplá bílá, což už tak nějak jako jsem pochopila, že není úplně nejlepší volba. To je, řekněme, kolem večeře. Kolem večeře v pořádku, protože ta 3000 se udává právě jako teplá bílá, ale 90 minut před spaním už by to chtělo oranžovou, která nemá označení, nebo má vlastně PC Amber. P jako fosfor, C jako converted, Amber jako oranžová. Jako ale pak je ještě nějaký údaj CRI, jsem si četla, který je velmi klíčový, ale třeba tady na tom obale vůbec nikde není. Když tu není, tak je pravděpodobně, že je 80, protože 80 musí splňovat ty zdroje. Takže když není napsáno CRI, to je Color Rendering Index, nebo RA, ještě to může být hodnota, tak to číslo měli bychom používat 95 i 98, už se dá dneska sehnat. Včera tedy skončil ten týden tmavé oblohy, kdy jsme připomínali experiment z Brna, kde zhaslo 40 000 lamp světelného nebo veřejného osvětlení. Už jsou známé nějaké výsledky, případně na co se tedy vědci zaměřují a jak vy jste hodnotil ty snímky, které kolovaly po sociálních sítích a my si je ukážeme? My jsme tam odpovídali na spoustu komentářů, ale já bych měl poděkovat především panu Jílkovi, Jílek je ředitel technologií hlavního města Prahy, panu ředitel technických sítí Brno, panu Roučkovi, poděkovat za to, že se to podařilo, protože zhasnout druhé největší město, tak to je opravdu unikátní, protože to měření, předběžné výsledky ukázaly, že 50% světla vytváří světelného znečištění, vytváří lampy veřejného osvětlení a druhá polovina jsou soukromé lampy, které jsou v obchodech, ve výlohách, reklamní štíty, nasvětlování soukromých budov. Takže je třeba si uvědomit, že ano, můžeme regulovat veřejné osvětlení, to se reguluje velmi jednoduše, protože je to pod státní mocí a když se řekne zhasíná, protože to přijde z Bruselu, to nebudeme muset dělat. My tady přijde Cubefel a bude se to muset snížit, ale potom přijdou na řadu soukromá světla. Takže máme nové heslo, musí i vaše světlo v noci svítit, protože není třeba svítit a hlavně máme tady tu technologii 140 let elektriku, ale musíme si uvědomit, že suprachiasmatická jádra, ty centrální hodiny, tak ty jsou řízeny, ty se vyvíjely a fungují u těch organismů 500 milionů let. A my přidáváním světla do přirozené noční tmy vlastně přidáváme signál. A vlastně signál pro rozmnožování byl měsíc v úplňku, který vytvoří čtvrt luxu. Světla na ulicích jsou dneska jednotky až desítky tisíc luxů a to je hrozně moc. U těch lamp jsou desítky tisíc luxů. Je to téma, o kterém bychom si samozřejmě mohli povídat hodiny a hodiny. Já vám děkuji alespoň za toto stručné nastínění, které povede u mnohých z nás k zamyšlení, jestli je nutné skutečně svítit tak intenzivně. Děkujeme moc, tolik světelný expert Hynek Medřický, ať se vám daří. Díky a spěte a v noci ve tmě hlavně.